vypadalo jednání výboru pro územní rozvoj na pražském magistrátu. Starosta KBEL Pavel Žďárský na něm vyzval své kolegy z radnice, aby povstali a dali tak najevo svůj nesouhlas s tím, že by měla lesoparkem v blízkosti jejich městské části vést silnice. Pro místní by to znamenalo takřka katastrofu. Ty lidé se tam sjíždí z půlky Prahy, nechávají auta u nás, i v Letňanech. Je to nejdelší inlineová trasa v Praze, jsou tam asfaltové chodníky. Neumíte si představit, kolik se do té obrovské prochy rozloží lidí. S návrhem na vybudování komunikace uprostřed lesoparku přišel starosta Letňan Ivan Kabický. Silnice by podle něj měla v budoucnu propojit severní část města s Pražským okruhem. Říkáme, že naše řešení, ten navržený podnik 66, je nejcitlivější k vyvedení dopravy z vnějšího obchodu Prahy směrem do Prahy. Lesopark mezi Letňany a KBEL je se svými 30 hektary největší rekreační plochou na severu Prahy. Jeho vybudování stálo 23 milionů korun. Plánovaná silnice by měla vzniknout přibližně v těchto místech. Už mi řečeno, že jsem se do nově přestěhoval, že jsem se do první poprvé, ale přijde mi to velká škoda, že by to neměla víc. Vůbec se mi to teda nelíbí, protože je to hodně využívané, ať už matkami s dětma, nebo ať už pejskaři. Určitě to mělo i pro lidi a ty auta se mi tady nelíbí, no. A plánovanou silnici uprostřed lesoparku kritizují i starostové okolních městských částí a stěžují si i na špatnou komunikaci se starostou Letňan Ivanem Kabickým. On o tomto návrhu nejednal s námi. To znamená, bod 66 je solitérní návrh Prahy 18. Zda lesopark protne silnice, zatím není jasné. Magistrátní výbor pro územní rozvoj totiž uložil všem starostům městských částí, které s lesoparkem sousedí, aby se sešli ke společnému jednání. To se uskuteční v sídle Institutu plánování a rozvoje. Natálie Forsterová, Televize Praha.